Pokud hledáte bydlení pro rodinu v klidném a čistém prostředí a přitom v dosahu všeho potřebného, dejte mi prosím minutku. Ráda bych vám představila Sepekov. Městy Sepekov s necelými 1400 obyvateli najdete nedaleko Milevska. Na pěkném náměstí se nachází kulturní dům, restaurace, pošta i úřad. Je tu i pěkná prodejna potravin. Pokud potřebujete udělat větší nákup, do Milevska je to autem jen pár minut. Nakupovat můžete třeba tady, nebo v tomhle supermarketu, nebo tady. A kdyby to bylo málo, ze Sepekova dojedete do centra Táboru za 20 minut. Na správném místě pro rodinu nemůže chybět ani školka a základní škola pro první i druhý stupeň s vlastní jídelnou a sportovišti. Hledáte bydlení právě na takovém místě? Zvu vás na prohlídku tohoto hezkého domu se zahradou a bazénem. Více informací najdete na mém webu. Zavolejte nebo napište, ráda vám tuto nemovitost ukážu.